Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Petřiny. Petřiny. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, nádraží Veleslavín. Přestup na autobus směr letiště. Transfer to a bus that is going to the airport. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Veleslavín. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Bořislavka. Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Davidská. Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hradčanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hradčanská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Malostranská. Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Staroměstská. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Můstek. Přestup na linku B. Můstek, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice. Muzeum, přestup na linku C. Muzeum, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Míru. Náměstí Míru.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Flora. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Želivského. Želivského. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická. Strašnická. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Skalka. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.